Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu, zdraví vás úderná dvojice Vilko a Práža, ahoj. Ahoj. A dneska tady máme i hosta, fanouška Barcelony Honzu, ahoj. Čau. No a hlavní témata, který pojedem, ví Vilko, ale primárně to bude o Messim. Takže Vilko, můžeš klidně doplnit další témata, které budou v tom podcastu, ale primární ta část by měla být hlavně o Messim, jeho odchodu z Barcelony a o tom všem, co se dneska mluví, jestli Messi půjde pryč, nepůjde pryč a jak takže, to s ním vůbec bude. Takže začneme vlastně Messim, potom tam máme ještě tu prehru s Bayernem 8-2, která byla takým asi posledním tým klincom do rakvy. Potom tu máme odchod Abidala Setiena a taktiež tu máme ešte aj údajnú prestupovú listinu Barcelony, na ktorej by malo byť až 12 hráčov, vrátane Suareza, Albu, Piqueho a Busquetsa. No a pozrieme sa ešte aj na nové pôsobisko Messiho, kam by mohol ísť. A určite ešte sa niekde zamotáme, neviem kde skončíme, ale niekde určite áno, takže to je len taký hrubý nástrel. No a začnem Honza tebou. My sme už odchod Messiho riešili v tom minulom podcaste, kde sme mu venovali asi polovicu. Vieme, čo sa stalo vlastne teraz v Lige majstrov. Barcelona dosť potupne prehrala s Bayernom. Opýtam sa tak, ako sa spätne pozeráš na tú prehru? Na prohru sa dívam tak, že byla do istý míry nevyhnutelná. Určite bylo vyhnutelný to, aby Barcelona prohrála takovýmhle rozdílem. Myslím si, že kdyby tam za toho stavu 1-1 Messi nebo Suárez proměnili jednu tu svých šancí, takže by se hrál jiný zápas, ale ten den jsem si možná ještě říkal, kdyby to tak proměnili, možná by Barcelona dokázala ten zápas dotáhnout do vítězního konce, ale ty další dny už potom, když se to člověku rozleží trošku v hlavě, je jasný, že i kdyby Barcelona vedla, Bayern by Barcelonu prostě přetlačil. A myslím si, že si to nazval tu prohru správně posledním hřebíčkem do rakve, že ta rakev už byla hotová a ostatně už ten druhý nebo no ten druhý den potom, co Messi poslal ten fax nebo dopis, se psalo, že Messi byl o konci rozhodnutý už po Osasuně, takže poslední hřebíček do rakve je tak nejtrefnější pojmenování. Takže myslíš si, že celá ta kauza s Messim by vypukla, aj keby, dajme tomu, Barcelona postupila ďalej? Kdyby postupila, to ne, ale letos to na postup nebylo. Myslím si, že v předchozích letech, v každé z těch sezon, Barcelona měla dost blízko k tomu, aby se minimálně dostala do finále Ligy mistrů. A letos byla za svým soupeřem tak strašně daleko, že debakl se i do velké míry čekal, takže jo, kdyby Barcelona vyhrála, kdyby vyhrála Ligu mistrů, asi bychom se tady o tom nebavili, ale objektivně letos na Bayern neměla, letos byl ten rozdíl opravdu propastný. Já to povím tak, že na jedné straně možno pro Barcelonu dobré, že dostala takýto výprask, že prostě udělala se ta změna aspoň na postě toho športového riaditeľa, aby dala a že možno aj niektorí hráči opustia káder. Na druhú stranu, ak tá prehra má znamenať odchod Messiho, tak je to také trošku, že OK, niečo sa zmení, ale potom ti odíde Messi a je to také, no. Říkal něco podobného, že paradoxně pro Barcelonu by mohlo být lepší, že dostala výprask, než kdyby prohrála o jeden, o dva góly. To by bylo takový, Bayern byl lepší, pokrčíme ramenama, no, co jsme mohli dělat, no. Ale Takhle to vypadalo, že se udějou velké změny. Samozřejmě jsem ale v tu chvíli si ani nepředstavoval, že ty změny začnou u Messiho. Asi tak, no. Protože já bych se to těž pozeral tak, jakože v úvodzovkách tak pozitivně, že OK, že přijdu změny. Na druhou stranu, ty vole, keď to má začať Messim, tak to asi za to nestálo. Luky, jako se na to pozeráš ty? Ako to vnímaš toho Messiho a myslíš, že by zvažoval odchod, aj keby nedostali takýto výprask? Já bych se možná vrátil jenom k tomu faxu. Ten fax jako byl něčím oficiálně potvrzený, protože já jsem nikde jako nic úplně oficiální, jako vím, že ty spekulace byly prostě úplně všude, roztrhl se s tím internet,
Ale vy, nebo minimálně z toho, jak jste mluvili o tom faxu, tak to ve mně jako vyvolalo to, že ono je to jako úplně oficiálně potvrzený, že ten fax fakt poslal? Samozřejmě nebyl. Nebo... Tam, okay. Ta oficialita tam bylo, byla v tom, že se mluvilo o tom byrofaxu, což nevím, jestli to muselo projít faxem, nebo jestli tam vyloženě byl nějaký kurýr s dopisem, ale jde tam o to, že v tady v tom případě, v případě toho byrofaxu, musí tam dát někdo razítko jako potvrzení o převzetí. A tady s tím přišel novinář, který se jmenuje Marcelo Bachelor. Měl teď rozhovor i na Pro Bleacher. A tento rozeslal do světa s tím, že on má zdroj ve vrcholném představenstvu. Takže kdyby to bylo něco jako, že Messi zavolal Bartomeuovi, hele, kašlu ti tady na to, asi bychom se o tom nedozvěděli, nebo minimálně bychom se o tom nedozvěděli tak rychle. Tady ten dopis nebo ten fax, to jednak to nazveme, zřejmě vidělo víc lidí, ale pochopitelně tady to ještě nikdo oficiálně nepotvrdil. Jo, ale ten zdroj teda je nějak jako... Dá se tomu věřit, nebo víš, protože já jak ty spekulace nesleduju, tak já vůbec nevím, jaký novinář, jako jestli se tomu vůbec dá věřit. Protože ono z jedné části to taky může být tak, že víš, tohle se chytí každej a ono se řekne, teďka už o tom píše každej, tak to musí být pravda. Jenomže když Messi má odejít, tak každej o tom napíše, protože to znamená sledovanost. Řekl bych, že se to potvrdilo tím, že mlčí Messi, že potom Planes na té své tiskové konferenci po představování Trinka mluvil tak, jak mluvil. A jak mluvil? Mluvil v tom stylu, že už se snaží hledat nejlepší řešení pro Messiho a zároveň pro klub. Čili okay. je zcela jasný, že Chápu. Messi o přestup Barcelonu požádal. OK, tak v tom, tohle už je pro mě jako dostatečný důvod, že to je opravdový. V momentě, kdy o tom jako někdo reálně takhle jako mluvil veřejně. OK. Jinak k tomu Messimu, já opřímně jsem to jako vůbec nečekal, že by fakt odešel. Já jsem čekal, že si třeba může požádat o ten odchod, anebo pokusit se ho vynutit, ale kvůli tomu, aby víš, zatlačil na vedení Barcelony, aby se nakoupili třeba hráči, který chce on, čemuž věřím, že on určitě má prostě to slovo hodně velký v Barceloně a dost možná i nad těma jako přestupama. Ale že by vyloženě chtěl odejít, tak pro mě osobně je to třeba šok, že fakt by chtěl odejít za tu celou kariéru a já osobně z toho mám radost, protože já ho velice rád uvidím v jiném týmu a já se na to hrozně těším, abych si ho hrozně rád viděl v Anglii. Z hlediska neutrálního fanouška bych ho tam 100% rád viděl, z hlediska fanouška United z toho moc radost nemám. Ale pořád si říkám, jestli jako fakt odejde, protože ta situace je hrozně složitá, když se víme, že má tu výkupní klauzuli, která je 700 milionů. V případě Messiho se hovorí o tom, že vlastně bude rozvězaný kontrakt a on podpíše někde jinde. Že by v tom nemali být zahrnuté žádné peníze, co se týká akože nějakého nákupu. No a to je otázka, kámo. Ty chceš, pustil by si, já bych to neudělal, kámo. Já chápu, že Messi prostě udělal pro Barcelonu víc než asi kdokoliv jako jiný, minimálně z hráčů. Prostě je to nejlepší hráč historie a tak dále, udělal toho hrozně moc, ale on je furt ultra top. Já to chápu u hráčů třeba, víš, kdyby už byl tak na pomezí lavičky a základu, že by furt třeba hrál pravidelně, byl by v nějakých zápasech důležitý, ale nebyl by úplně rozdílový, jenomže on je pořád suverénně, naprosto suverénně nejlepší hráč celého týmu. A přece nemůžeš pustit svého nejlepšího hráče úplně zadarmo. Tam jde i o to, že se očekává, že on půjde do Evropy. V případě Xaviho nebo Iniesty to bylo o něčem trochu jiném, i když to taky byly jedny z největších legend vůbec. Pořád to byli top hráči, ale jasně, Messi tady je v jiný situaci úplně. A Planes teda samozřejmě říkal, že klub se pořád snaží dělat projekt s Messim, že klub se snaží Messiho udržet. Já jsem už na 90% přesvědčený, že ho neudrží. A to, co zmiňoval Práže, k tomu bych ještě podotknul, já jsem četl docela zajímavou poznámku a potom jsem to konzultoval se svým kamarádem právníkem o tom, že
pustit Messiho zadarmo, jednoduše s ním rozvázat smlouvu, by potom mohlo znamenat, pokud teda španělský zákony jsou dost podobný těm zákonům, co máme v Česku, že členové toho současného představenstva budou riskovat trestní oznámení na jejich osoby, že nejednali s tou péčí řádního hospodáře. Samozřejmě potom, kdyby to došlo k soudu, budou se hájit tím, že zase oni bránili renomé klubu, jenomže, jak právě teď už cituju kamaráda, nikdo jim dopředu nezaručí, jak ten soud dopadne. Čili tady to si nikdo nelajsne. A proto pokud by Messi trval na tom, že chce odejít zadarmo, v čemž ho zřejmě veřejný mínění, myslím tím fanoušci, podpoří, pak by bylo pro klub vyloženě legálně nejlepší, kdyby mu řekli, tak si teda podej stížnost na FIFA. Víme z minulosti, že FIFA se skoro vždycky, ne-li vždycky tady v těch případech postaví na stranu hráče, takže oni by to uhráli nějak na to, že v té smlouvě sice bylo datum, který už je dávno zahraný, jenomže nějakým způsobem to bylo navázané to datum na konec sezóny a že konec sezóny se díky koroně posunul, že jo? Čili pro ty představence nelze se jim divit, pokud se tady k tomu uchýlej, ale samozřejmě byla by to ještě větší tragédie, než to je teďkon, kdyby mělo dojít až tady k tomu. No a ty si dovedeš reálně představit, že by mi si odešel úplně zadarmo. Já chápu, že co se týče z pohledu klubu, tak to dává to smysl z pohledu nějakého renomé klubu a tak dále. To za mě jako naprosto jednoznačně. Tam jako o tom se není jako potřeba bavit, to Barcelona by určitě stoupla v očích spousty fanoušků, nejenom vlastních, ale i neutrálních. Na druhou stranu, jak jsme se bavili, odchod Xaviho a Iniesty něco jiného. Pokud by měl Messi dneska odejít do Argentiny nebo kamkoliv mimo Evropu, tak vůbec se nebavím o tom, že by měla za něj Barca dostat aspoň korunu. Tam podle mě je to naprostá samozřejmost, že by měl odejít zadarmo. Ale v momentě, kdyby měl jít ať už do City, Paříže, Juventusu nebo jakýkoliv jeho jiného velkoklubu, který naopak Barcelonu bude ohrožovat v lize mistrů, tak ho pustit zdarma je za mě taky jako částečně dost neuvážený rozhodnutí. To je to, o čem jsem mluvil. A treba ještě brát ohled na to, že pozrime se na nákupy Barcelony, koliko míňají v posledních rokoch. Že prostě Griezmann, Coutinho a víme všetky ty nákupy, co se dělali. No. A potom ti vlastně odjde nejlepší hráč, ty za něho nedostaneš ani cent, ale ty ho musíš nějak nahradit. No jasně. A víme, že už nám Honza vlastně rozprával, že aj ten prestup Artura bol asi po nejakej finančnej stránke fair play, bla. Tie podíky najlepší hráč, ty nedostaneš žiadne prachy, máš v tom týme sám o sebe akože kopec problémov a ešte musíš riešiť to, že chceš nahradiť Messiho, ale musíš ho nahradiť nejakýmto hráčom a dostať sa do takej situácie, že povedzme si úprimne, predať Rakitiča s Vidalom ti nejaké prachy asi extra nedá, do toho ti odíde Messi. No a je to také, že hodně komplikované. No. Jo, a hlavně ty ho nemůžeš nahradit jedním hráčem. Není reálný nahradit Messiho jedním hráčem. To je nemožný. To by musel být Neymar. Nikdo jiný to nezvládne. A ani Neymar by to nezvládl 100%. Ale nikdo jiný kromě Neymara nemá žádnou šanci nahradit Messiho. Vůbec nikdo. Jasně, Ronaldo, ale Ronaldo je typologicky úplně jiný fotbalista. Ale pokud se budeme bavit o tom, že tu roli, kterou má Messi, by měl nahradit někdo jiný, absolutně nemožný, aby to zvládl jeden fotbalista. Nejde to prostě, kromě Neymara to nikdo nedokáže. Já si myslím, že jsem tady to říkal tam už v tom předchozím podcastu, pokud se nepletu, že pro mě by ten odchod Messiho dával smysl, kdyby za něj, myslím tím odchod do Evropy, dával smysl, pokud by Barcelona za něj něco dostala. Pustit ho zadarmo je právě si myslím obrovský problém a doufám, že fanoušci nebo aspoň ne většina fanoušků nebude mít klubu za zlý, pokud klub bude teďkon hledat cestu, jak ho zpeněžit. Viděl jsem teda anketu na Mundo Deportivo, kde se 3/4 lidí shodli na tom, že nejlepší z těch tří možností
buď to pustit zadarmo, nebo trvat na výkupní klauzuli, anebo vyjednávat o nějakém přestupu, je nejlepší variantou právě ten přestup. Takže já jenom doufám, že si Messi teďko nebude stavět na hlavu a že klubu, jak bude moct, pomůže ten svůj odchod ještě vidět nějakých těch 100 milionů plus. Mm-hmm. Já si taky myslím, protože... O jaké čiastky se bavíme podle vás? Počkej, jenom dostaneme se k tomu hned, jenom já ještě doplním na to, co říkal Honza. Ono, my se tady pořád bavíme o tom, aby klub vyhověl jakoby Messimu. Na druhou stranu, my si musíme koukat na to, že ani Messi nemůže být prostě úplně sobecký a i on by měl, pokud si chce zachovat nějaký jméno, nebo on si i tak zachová jméno v Barceloně, samozřejmě je to obrovská legenda, možná největší úplně, která tam kdy hrála, ale i on podle mě nemůže úplně zahodit to, co celou kariéru budoval, že teďka bude trucovat a bude do novin vyhlašovat, už nechci hrát nikdy za Barcelonu a tak dále. On si to vždycky obhájí, s tím, jaký je momentálně vedení. Ono možná ne krátkodobě, ale dlouhodobě obhájí si to Messi a nebude to tak, že by ho fanoušci nesnášeli, to určitě ne. Ale 100% část z takového toho magického, dokonalého, hodného kluka jednoznačně ztratí v momentě, kdyby šel touhle cestou. Asi by si vyjednal krátkodobě lepší podmínky, ale z dlouhodobého hlediska by to podle mě nebylo úplně jako správný rozhodnutí ani ze strany Messiho a z té morální stránky podle mě je potřeba, aby jak klub, tak Messi udělali ústupek. To znamená klub, aby udělal ústupek z těch 700 milionů, která je ta klauzule, a Messi ale zároveň musí udělat ústupek, protože Messi mu taky přece musí záležet na tom klubu. Pokud je pravda to, že prostě celou kariéru tam byl kvůli tomu, ne kvůli tomu, že byl nejlíp placený na světě, ale kvůli tomu, že mu reálně záleželo na tom klubu. Protože reálně Messi byl nejlíp placený na světě a hrál v nejlepším týmu na světě. To jsou jako fakta. A z takového týmu, proč by si z něj vlastně odcházel? Tam nemáš důvod vůbec odcházet. A teďka vlastně je varianta, nebo poprvé v kariéře se Messi mu v uvozovkách jako nedaří. Vlastně poprvé jsme v té situaci, kdy Barcelona jednoznačně jde dolů, je to vidět, je to prostě hráči stárnou, výkony upadají a má to už nějaký tři roky sestupnou tendenci. A teďka vlastně poprvé, když se mu nedaří, nebo když se klubu nedaří, tak Messi tu loď opouští. Což já mu to nezazlívám, je tam celou kariéru a tak dále, ale spoustu lidí by mu tohle zazlívat mohlo a tohle je ta věc, kterou by mu mohli předhazovat, že dobrý, byl stejný placený, samozřejmě, že nebudeš odcházet, dobrý, byl si v nejlepším klubu, byl tady Xavi, Iniesta, vyhrávali jste každý druhý rok Ligu mistrů, jasně, že nebudeš odcházet. Ale v momentě, kdy se nedařilo a ty jsi to měl zvednout, tak odcházíš. A to je možná něco, co by mu lidi jako mohli vyčítat, přestože já jsem jako v tomhle na straně Messiho a úplně to chápu, protože ta přestupová politika a celkově to, jakým způsobem funguje klub, nedává vůbec žádný smysl. My to tady kritizujeme s Vilkem každý podcast, kdy jenom zmíníme Barcelonu. Takže já to z té strany Messiho chápu, ale spoustu lidí by to chápat nemuselo. No. Se ti nezdá, že on už tu akože tu loď drží tak, 3 roky? To jsem chtěl říct. Určitě jo. Určitě, drží. Že teraz to on tak mediálně a možno, že prepuklo, že Barcelona je vo veľkej kríze, ale prostě on už ju, tu potapajúcu loď, akože drží 3 roky aspoň na nějaké tej hladině, že se ještě nepotopila úplně celá. Messi krizi neustále oddaloval, ale ta dekadence je tady evidentní už 4 roky. Já jsem těž toho názoru. Já s tím souhlasím, s tím, co říkáte, úplně souhlasím a vidím to jako stejně, ale víme, jakým způsobem reaguje ta obecná veřejnost. Oni nad tím nepřemýšlí nějakým kritickým myšlením a tím, že co je, co není. Oni reálně vidí, teďka jsme dostali prostě 8-2 a vyhodil se tady sportovní ředitel, vyhodil se trenér, bude odcházet spoustu hráčů a myslím si, že spousta lidí tu velkou krizi uvidí až teď. Já nemyslím lidi, kteří každý den, a ať už víš, i ty, Honzo, máš určitě ve svém okolí fanoušky Barcelony, se kterým na denní bázi řešíš problémy Barcelony, tak ty s tím určitě problémy nebudou. Já na takovýhle lidi nemyslím, ale já myslím úplně tu obecnou věřenost, který se podívají na každý třetí zápas Barcelony. Ale já bych chtěl říct právě, že si tady ty věci zmiňoval trefně, protože i na té skupině lidí, který to třeba myslím nebudou mít za zlý, to furt nějaký šrám zanechá, si myslím. Na mě určitě. Já říkám, já chápu to, že on chce odejít. Je to samozřejmě jeho právo. Je to
kariéra Messiho, není to kariéra Barcelony, ani kariéra Messiho fanoušků. Je to prostě jeho kariéra a je možný, strašně bych mu to přál, aby se tady tím ještě nikam posunul. A myslím si, že si to bude přát daleko víc lidí, než jenom jeho fanoušci. Souhlasím. Ale právě, kdyby to opravdu mělo dojít až přes ty soudní tahanice, aby on se opravdu za každou cenu dostal zadarmo, jenom proto, aby to měl jednodušší v tom dalším klubu, nebo to je jedno z jakýho důvodu. Je to... Ve zkratce, sorry, že do toho skáču, ale jenom doplním, může to být částečně kvůli tomu, aby si mohl vyjednat větší smlouvu, protože žádný klub nebude mít problém za Messiho zaplatit 150 milionů, žádný podle mě, každý by to zaplatil, každý jeden klub na světě by do toho šel, ale pro Messiho to bude znamenat potom menší smlouvu samozřejmě, ale no, pokračuji jenom. To jsem chtěl taky zmínit vlastně, sice Messi údajně už řekl si ty, že, nebo Guardiolovi, že to není otázka peněz u něj, ale už při podpisu posledních slov v Barceloně říkal, že to není pro něj otázka peněz, že pro něj je to otázka toho, aby měla Barcelona konkurenceschopný tým a přesto ta smlouva byla astronomická z hlediska té fixní i té variabilní složky. Každopádně, abych se vrátil tam k tomu, bylo by to rozhodně něco, co by ho nějakým způsobem snížilo, protože já to beru tak a teď je mi jasný, že se mnou spousta lidí nebude souhlasit. Ale přestože Barcelona jednoznačně, myslím, mu to prostředí kompetitivní nevytvořila, že mu nedala ten tým, který mu by si bezesporu zasloužil, pořád jako hráč měl v Barceloně neskutečný komfort. Nemluvím jenom o těch financích, ale to zázemí, jaký on tam měl, a nemyslím si, že by to bylo tak, že s ním zacházeli jako s kusem hadru nebo něco podobného. Takže on i přesto, že právě může cítit velkou frustraci za ty poslední roky, pořád si myslím, že by mělo převážit těch 17 let, kdy tam opravdu měl neskutečný komfort a kdy se mu lecos přizpůsobovalo, a proto si myslím, že by měl tomu klubu pomoct. Já to mám stejně, já s tím souhlasím. Určitě ano. Dá se tím souhlasit, teda. Ale jako by se bavili, že potenciálně bavíme se možno o troch kluboch, do kterých by mohl jít. Já to mám teda jakože zúžený zoznam iba na jeden klub, ale bavíme se reálně možno o troch. A myslím si, že pre ten klub nebude absolutně problém dát za Messiho, dajme tomu 120 milionů, alebo dajme tomu. Koľko byste jinak dali za Messiho teda s ročným kontraktem? Nevím, kámo, jakože... Já si myslím, že 130 až 150 za ní požadovat můžou. Psalo se o tom, že City nabízí 100 milionů a 3 hráče, což je nereálný. To nejsou 3 16-letí hráči. No, měl to být Eric Garcia, právě. Bernardo Silva a ten třetí, to třetí asi nepamatuju. Jo, Jesus. Ale šli by se takéto výmeny, protože Bernardo Silva by mohl být jakože fajn řešení na pravou stranu, alebo do středu ihriska. Javi Garcia, víme, že prostě do té Barcelony chce jít. Eric Garcia vlastně do té Barcelony aj chce jít a je velká šance, že tam půjde aj tak, buď toto roko za směšné prachy, alebo na rok úplně zadarmo. Čiže aj takéto něco by mohlo být celkom fajn řešení. A pro Barcelonu určitě. Rozhodně si myslím, že pro Barcelonu bude i kdyby to bylo z toho Jesuse, 100 milionů a Garcia se Silvou, super řešení. Asi to nejvíc, co reálně můžou dostat za to. Jo, a za mě by to bylo odpovídající. Prostě Messi je fakt jinde. My můžeme srovnávat, že už mu je prostě spoustu let a tak dále. Uvidíme, jak dlouho tady bude, ale on je prostě jinde. Jakože ty čísla, který má, to je absolutně neuvěřitelný. Za mě... Já bych se nedivil, kdyby prostě pokud půjde do City, tak City vyhrálo titul. No, to je tutovka asi. To je jako, víš, že on je fakt jako absolutně jinde. Myslíte, že je to tutovka? Jako tutovka ne, ale jako pro mě bude hodně, hodně velký favorit City na titul, pokud podepíšou Messiho. To jako, neříkám, že je to tutovka.
to jako, ale budou pro mě jako hlavní favorit, že víš, že pokud nepodepíšou Messiho, tak by pro mě byl favorit Liverpool, který má jako dokonale poskládaný kádr a tak dále. Tak jsem to myslel. Ale v momentě, kdy podepíšou Messiho a určitě jako bude muset přijít stoper tak jako tak, jo, tam jakože na tom se nic nemění, na tom stoperovi, ale v momentě, kdy podepíšou Messiho, tak pro mě jako si nedovedu představit, že by ten titul vyhrál někdo jiný než City. A bylo by to pro mě zklamání, kdyby ho City nevyhrál, protože už teďka mají nadupaný kádr. A s Messim, jakože hodně by mě překvapilo, pokud by ten titul nevyhrál, protože my se často bavíme o tom, víš, že týmy, nebo takhle, my jsme většinou na té opačné straně, kdy se bavíme o tom, že dejme tomu, by teďka do Chelsea nebo do Tottenhamu, do Arsenalu přišli, dejme tomu, plácnu tři hráče. Agüero, Lewandowski a nevím, Neymar. Tak stejně bych si nemyslím, že by, nebo stejně by to nedávalo jako takovej smysl, že máš tam tři top hráče, ale to ti vůbec nezajistí to, že vyhraješ titul, to v žádném případě ne. Ale v téhle situaci, kdy si ty máš skvěle poskládaný kádr a plus k tomu by si dodal ten díl toho, tý dokonalý individuální kvality Messiho, tak to je jako podle mě v kombinaci s Kevinem a s Agüerem v útoku, to jako je... Víš, a ten tým prostě funguje. To není o tom, že by tým nefungoval a potřeboval bys tam najednou Messiho, který všechno zařídí. Ten tým dokonale funguje a Messi se i hodí do toho herního stylu, takže... A nezabudajme na dvojicu Guardiola-Messi. No. Spojení se obnoví, prostě... Jo. To je dokonalost za mě. Já bych řekl, že tady to, co jste tady zmínili, jsou přesně ty důvody, proč City je jednoznačně nejzajímavější z těch destinací, o kterých se mluví. Ale mám o tom... Určitě ano, športové ambicie, peňažné, prostě nějaká istotka, prostě Guardiola, možno Agüero na hrotě. Já mám o tom ale dost velký pochybnosti. Celkově ten Messiho krok mi přijde, že si ukousnul strašně moc velký sousto a nejsem si úplně jistý, jak on se s tím popasuje, protože on není ten typ hráče, který jako krásný příklad Ronaldo, který jde jinam, aby tam opravdu pokořil tu svoji novou výzvu. On takovýhle typ hráče prostě není. A hlavně... Myslíš, že mě zapadne? Ne, že by nezapadnul, toho já bych se nebál, ale on bude pod tak obrovským tlakem. Přece jenom v té Barceloně už tak nějak se to, i když ten tým táhnul neskutečně, bylo to takový už otupělý, lidi se na to prostě zvykli. A teď on půjde do City, kde i fanoušci City právě budou mít obrovské očekávání, protože pokud City za něj vysolí velký prachy a ještě nějakýho hráče, tak právě bude pod drobnohledem fanoušků City. Bude... Za mě, když nevysolí za něho absolutně nic, tak bude pod drobnohledem a velkým tlakem. Tam o to ještě ani... Kdyby City na něj vyvíjeli tlak, prostě média, odpůrci nebo lidi, co mají rádi srovnání Messiho s Ronaldem, budou neustále každý zápas o něm psát, něco mu předhazovat a... A zvlášť anglické média, že taky skočím do toho. To je škandál. Proto bych si myslel, že jediná pro něj srovnatelně komfortní destinace tak nějak bude Paříž, kde bude mít tu pohodičku v té lize, kde se moc nenadře. On se v anglické lize reálně hodně nadře. Prostě už je mu 33 let. Mm-hmm. Naběhá 7,5 km za zápas. V lize, která je fyzicky daleko náročnější. Skvělá by byla ta Itálie zase z pohledu fanoušků fotbalu, kdyby šel do toho Interu, nebo jako vlhkej sen, že jo, do Juventusu. Ale to už je vole, to jako boží. I do toho Interu, to je prostě utopie. A ten Marcelo Bechler říkal, že právě ten jeho zdroj mu řekl, že zájem Interu je vymyšlený, že od Interu Barcelona nic nepřišlo. A já si myslím, že pro Messiho reálně je to rozhodování mezi Paříží a City. Ale další věc je to, že City nemá nějak na výhru v Lize mistrů. Já si je už po těch nezdarech nedovedu představit, že oni zvedají nad hlavu ten ušatej pohár. A možná to kouzlo Messi Guardiola zafunguje, ale mně přijde, že tam je něco, přes co oni se nedokážou překlenout. Že to samý má i Messi a že spojení tady těch dvou negativ, to není jako v matematice, že se z toho stane plus. Že tam oni ještě... A podle mě by se to stálo už plus. No, jako přál bych mu to moc, přál bych to i Guardiolovi, ale říkám, mám z toho docela obavy a přijde mi, že
Messi musel být tak dlouho, tady tím se potvrdilo, že Messi musel být tak dlouho frustrovaný a tak dlouho o tom odchodu reálně uvažovat, že opravdu nejpozději po té Osasuně už byl tak jak rozhodnutý, že opravdu odejde. A že udělat takovejhle krok s jeho povahou nemohla být jenom otázka toho jednoho nezdaru s Bayernem. A ty, jak jsi se bavil o té Lize mistrů, tak to pro mě vůbec není nereálná věc jako s Messim. Jediný, z čeho já mám moje obavy, jsou Guardiola v Lize mistrů. Já prostě miluju Guardiolu v Lize, nesnáším ho v Lize mistrů. Já do toho skočím, že aj keby tam podle mě Guardiola robil nějaké tie svoje typické tieto, nevím, jak to nazvat. No, jako proti tomu Lyonu to prostě překombinoval. Jo, a přesně, když to bude Guardiola akože prekombinovávať, ale stále je tam Messi. Jo, ale on ten tým sám o sebe, rok, no. Ten tým prostě sám o sebe nie je zlý a on keď to prekombinuje, ale bude tam ten Messi a ten De Bruyne, tak prostě nech to je prekombinované ako chce, ale prostě a tady je zase Messi. Pravda, že mít Messiho v týmu dost snižuje riziko nebo možnost něco překombinovat, protože s Messim, když bude na trávníku De Bruyne, už tam těch možností na nějaký kombinace moc nemáš. Tam to... Už tam nikoho dalšího nepotřebuješ. Tam máš jednu taktiku a nazdar. Já si těž myslím, že jak je to prekombinuje nějakým dalším Gundoganom alebo Fernandinhem alebo hocikým, tak prostě stále ten tým kvalitný. To není o tom, že prostě tí hráči nie sú kvalitní. On len trošku zmení tu ten herný štýl, ale prostě stále tam budú tí dvaja alebo traja top futbalisti úplne ako z inej galaxie a do toho tam nebude okolo neho 8 polien. Že no, prostě úplný nekopově, tam bude 8 špičkových futbalistů a prostě OK, v finále se hraje na jeden zápas, ale může přijít do toho nějaká červená karta, zranění a tak dále, ale už by to byl asi velký škandál, keby ani s Messim na top úrovni City nevyhrálo Ligu majstrů, to už by bylo... Jo, taky pro mě by City byli potom určitě okamžitě i favorit na Ligu mistrů, jako to je jednoznačně. Jenom jediný, co je, tak je ten právě ten Guardiola, že já v Lize mistrů nevím vždycky, co mám od něj čekat. Na druhou stranu právě ten Messi by mu mohl pomoct, protože Messi se prostě neadaptuje. Nemyslím, že by se neadaptoval na anglickou ligu, ale neadaptuje se na jiný herní post, než který by měl mít a Kevin kvůli němu nebude dělat defenzivního záložníka. Jo, takže tam pravděpodobně, i kdyby tam nastoupil vedle Rodriho Gündogan, tak stejně by to bylo v pohodě, protože máš tam Kevina, máš tam Messiho a dobrý, Guardiola je schopný hodit potom ještě na levý křídlo Fodena, aby náhodou tam bylo hodně hráčů, který si umí přihrát, ale i tak prostě za mě je to jakoby reálně hratelný a je to určitě možný s tím tu Ligu mistrů jako vyhrát a i tak by pro mě byly jako největší favoriti právě díky té obrovské individuální kvalitě. A zároveň tomu, a nejenom jako že by tam byly individuality, ale že ono to celkově jako k sobě funguje, jenom potom Guardiola to mění na ty klíčové zápasy, ale i tak právě, když už tam bude ten Kevin, když už tam bude ten Leo a Agüero, který prostě, když dostane šanci, tak dá góla, tak taky hodně věřím tomu, že by to mohli vyhrát. Ale na jednu věc jsem se chtěl zeptat, jak byste vy třeba koukali na ten krok, že Messi půjde do City za Guardiolou? Brali byste to jako nějaký extrémní výstup z komfortní zóny, anebo by to bylo zase takový ten tak, že jde prostě do toho týmu, který mu jakože okamžitě sedí. Je to takový, já bych to přirovnal možná ke Guardiolovi, jo? Že šel prostě z top týmu do top týmu. Jo, ale do takového, že tam fakt jako byla jako totální dominance. A teďka si říkám, že já bych třeba Messiho extrémně chtěl vidět pod jiným trenérem. A já bych ho chtěl fakt vidět ideálně v tom Juventusu. To by bylo úplně boží. A chtěl bych vidět Ronalda a Messiho v jednom týmu, jak se s tím oba dva poperou a jak by to vypadalo. A je to podle mě možný. Je to možný, jakože po taktický stránce je to určitě možný. Musel bys tomu přizpůsobit zbytek týmu, ale určitě jako je to za mě možný. A tam by mě hrozně zajímal ten rozdíl. Už prostě jsou starší, už to není úplně ono. A ani od jednoho, prostě oba dva jsou pořád jako nejlepší na světě, ale už prostě nemají takovou tu fazonu. Messi už nedá 90 gólů za rok. Jo, já to povím tím štýlom, no. Že za mě si Messi případným odchodem do City vyberá najjednoduchší verzi z té nejtěžší cesty.
lebo proste ísť do Anglicka pre Messiho je najťažšia cesta, ale proste je to taká tá naj... Proste, ja presne rozumiem. Myslím si, že jsi to řekl správne. Ja z toho mám taký takový pocit, že on hledá komfort ve věcech, které jsou ale pro něj těžce nekomfortní a byly by pro kohokoliv. Tak jsem ani tak. Prostě, Ronaldo to je prostě nešel vyloženě do extra nekomfortní zóny, co si budem povědat, že jo? Ale pro mě osobně by byl pro Messiho brutálně větší nekomfort, kdyby šel do Juventusu. Tam by to pro něj bylo podle mě extrémně konkurenční prostředí, který možná by mu ani nevyhovovalo, protože jednak by byl v týmu s Ronaldem, kde tam by média každý zápas, kámo, to je jako podle mě, by nikdo nevynechal zápas, ve kterém je Messi a Ronaldo na hřišti, to je jako, to by každý zápas úplně bylo to brutálně sledovaný, plus ten tým reálně nefunguje v záloze, takže vlastně podobná situace z Barcelony a tam si myslím, že by to bylo jako extrémní jako nekomfort pro ně. Že chce reálně Messi dominovat, chce vyhrát ještě Ligu majstrov a prostě nepůjdeš do týmu, kde ta šance je nižší. Proste ideš do City, najťažšia cesta, akú si môžeš vybrať, Anglicko, ale vyberá si tam tú, ako takú najjednoduchšiu proste tú vec. V najťažšej veci hľadáš najjednoduchšiu proste. A to je City. A myslíš, že City by mělo větší, jakože větší šanci vyhrát tú Ligu mistrů v momente, kdyby tam proste byl s Ronaldem? Asi áno. Jako s Ronaldem místo Messiho, nebo s Ronaldem letos, řekněme. Ne, spolu, oba dva spolu. Jo, takhle. Já si myslím, že to by nefungovalo. To je příliš velká rivalita, to by bylo víc na škodu, jako pro dobro věci. Já samozřejmě tady to asi, vzhledem k tomu i, že... A bavíme se o tom, že jich manažuje Pirlo. Dal by to mi Pirlo dokopy. Já Pirlovi osobně neverím v tomto. A ukočírovat tak dvě hvězdy nejlepších futbalistů celé historie, ktorí boli celý život rivali v jednom týme a aby to klapalo a aby ten tým spolu fungoval, ako predstava je to nádherná, Messi, Ronaldo v jednom týme, ale ja neverím tomu, že by to fungovalo. Hele, Pirlo je taková osobnosť, že podľa mňa s ukočírovaním by určite ako problém nemiel. To je práve možná i dôvod, ako neříkam, že Messi je ten dôvod, proč Pirlo šiel trénovať, ale podle mě právě, aby ukočíroval ty velký hvězdy, tak s tím určitě jako problém nebude. Potom spíš otázka, jak oni dva to vezmou, nebo jak oni dva by to vzali a jak by si to jako sedlo na hřišti. Nevím, za mě to bude asi krajště, když prostě budu odděleně. Všichni si to přejou určitě. To je příliš velké ego. To je prostě... To není jako kdyby byl, nevím tomu, Neymar, Suárez, Messi. To stále bylo také, že byl tam ten Messi. Ale Messi, Ronaldo, to je proste taká kombinácia, čo... Neviem, oni reálne sú dvaja hráči v jednom týme, ktorí majú ambíciu vyhrávať zlaté lopty, útočiť na nich, prekonávať rekordy a všetko, aj to v jednom týme. Neviem, tá chemia podľa mňa by tam zafungovať nemusela. Neverím tomu, že by si tak sadli a zrazu proste boli najlepšie útočné duo, ktoré by si rozumelo, vymenialo lopty proste, že by nesadlo by to tak... Ako by to... Já bych třeba věřil tomu, kdyby na to opravdu došlo, že by si byli schopni na začátku říct, hele, dáme si prostor, pomůžeme si, budeme kamarádi, ale že stejně potom, kdyby došlo na lámání chleba, kdyby došlo opravdu na počítání těch gólů a všeho tohodle, že by je to nějakým způsobem rozdělilo a proto jako nešli by do toho. Myslím si, že co jako fotbaloví fanoušci dostaneme nejvíc, je někdy nějaký přátelák, ve kterém možná při rozlučce jednoho z těch dvou, kdy si zahrajou spolu. A to je tak jako všechno, to je to... Vieš si představit, aby Ronaldo pustil kopať priamy kop Messiho? Jakože mohli by si říct, jak to bude, určitě jak to bude napravo od osy. Kámo, nikdy. Jak to bude nalevo, mám to já, že jo, ale to je právě to, že... Kámo, nikdy. Kámo, úplně v pohodě, vůbec si nemyslím, že by... Penaltu určitě ne, to určitě ne. Ale přímý kop určitě jo. Jsem přesvědčený, že v momentě, kdyby si to rozdělili tak, že Ronaldo kope penalty a Messi přímáky. Kámo, Ronaldo nedal, kdy dal naposledy Ronaldo gola z přímáku, to bylo snad ještě v Manchesteru. Letos snad dal, po dlouhý dobu. Jeden dal No jo, ale víš, že
Prostě Ronaldo má prostě hrozně špatný přímáky. To jako on ty góly vůbec nedává, poměr kolikrát kope a kolikrát dá gól, tak je prostě úplně hrozný. Jako v United mu to tam padalo, v Realu už mu to postupně přestávaly ty góly z těch přímáků. A stejně jich kopal, víš. No jasně kopal, ale protože tam reálně nebyl, víš, kdo měl kopat přímáky, Benzema je kopat nebude, že jo. Víš, takže jako myslím si, že právě v momentě, kdyby byl v týmu Messi, tak by Ronaldo taky. A to jsem vám povedal jakože z nadsázku, víš, ale za mě prostě bych rozdělil ten hon po těch individuálních prostě cenách, úspěchů a tak, a tam by se někde jakože ta cesta rozpodovala. No a tady by se právě mohlo ukázat, jestli to doopravdy je, tak jak si všichni myslí, nebo tak jak si dlouhou dobu všichni mysleli, že Messi je takovej ten, co má rád fotbal a je mu vlastně jedno, jakože jestli vyhraje zlatý míč, protože je to týmový hráč a tak dále a všechny tyhle věci. A jestli je to právě jako ta realita, že Ronaldo by se hnal za těma rekordema, a nebo naopak by to byl souboj obou dvou. To je právě za mě jakoby ta otázka, na kterou... To bychom se možná nedozvěděli ani, aj tak. Já si myslím, že jo. Možná ne. Teďko je zcela jasný, že Messi chce vyhrát Ligu mistrů, že chce vyhrát nějakou velkou trofej, a on když to vyhraje, tak bude samozřejmě protagonistou a bude samozřejmě potom dostat ty individuální trofeje. Pokud by byl v týmu s Ronaldem, tak by, nebo v lize s Ronaldem, už by to zase bylo o tom, že soutěží s tím Ronaldem. Prostě ve Španělsku, i když třeba kolikrát tam byly momenty, kde bylo vidět, že mu na tom nezáleží jako tomu Ronaldovi, to je zcela jasný, si myslím. Prostě přenechával penaltu, když Ronaldo zoufale se snažil dávat hat-trick, a takovýhle to momenty tam byly. Stejně by to bylo o tom, že už zase soutěží s Ronaldem, že nejenom, že tam přišel, aby dotáhnul ten tým k výhře v lize nebo v lize mistrů, ještě navíc by prostě byl stavěn tady do té pozice. Což si myslíš, že by mu nevyhovovalo nebo vyhovovalo? Tak... Když v té pozici byl, kdy soutěžil s Ronaldem, oba dva měli nejlepší čísla ve své kariéře, takže a i potom mluvil, když Ronaldo odešel, že oni se zájemně, on sám tady to řekl, že oni se zájemně dělali lepším, takže pro... To ale pravda. Zase neřekl bych, že jemu něco takového vyhovuje. Že to je právě souvisí i s tím, co jsem říkal předtím, že pro něj to není prostředí, který úplně si myslím, že by mu sedělo, ale tak konec konců je nejlíp placený na světě, takže prostě máš mít nejvíc gólů a nazdar. Za mě je prestup Messi od Juventus, jsem taký mokrý sen fanúšikov, ale asi by to bylo, za mě osobně to bylo viac na škodu, ale nevím, povedz, ako na to pozeráš ty. Myslíš mě teďka? No, lebo ty si to len akože nadhodil a... Hele, tak primárně já tomu moc nevěřím, nebo spíš skoro vůbec, ale je to takový moje obrovský přání, který bych si hrozně moc přál. Jo. To... A myslíš, že by jim to fungovalo? Já jsem v tom možná naivní, ale já věřím, že by mohlo. Hele, ještě v době, kdy jim bylo 25, 28, tak bych řekl asi, že ne. Protože tam ty ega byly obrovský, ale ono postupem těch let oni vzájemně se začali respektovat, víš, a bylo to i takový, že už začali si i veřejně dávat jako ten respekt, nejenom tak, že oni se podle mě vždycky respektovali, ale ten respekt si veřejně nikdy nedali a podle mě už si, víš, že už jsou to starší pánové, co si budem povídat, jo, a už podle mě jsou jako v tomhle taky rozumnější a možná by to mohlo být takový, že oba dva by šli do obrovského risku, do obrovského. A otázka, jestli by chtěli, jo, protože byl by to obrovský risk. V momentě, kdyby jeden z nich dominoval, tak je úplně jedno, co do dosavadní kariéry udělali, ale ten druhej by byl braný jako lepší. Pokud by Messi přišel do Juventusu a zastínil Ronalda, ať už herně nebo číselně, tak by byl braný, že byl vždycky lepší, a teď až se to ukázalo, protože byli v jednom týmu. To stejný, Ronaldo pokud by... A opět se dostávám do situaci, že prostě je tam nějaký ten souboj. Víš, že to no je také... Jo, počkej, ale nech mě to jako dokončit. Že z tohle pohledu je to hrozně nebezpečný, hrozně riskantní a hrozně prostě složitý. Na druhou stranu by zase mohli dokázat něco,
co fakt tady možná, nebo 100% nikdo předtím a možná ani nikdo potom jako nedokáže, že se spojí ty dva fotbalisti v jednu éru, ty úplně nejlepší, možná i dva nejlepší historie a byla by to možná taková ta tečka, kdyby oba dva potvrdili, že by se neřešilo, jestli je Messi nebo Ronaldo nejlepší v historii, ale řešilo by se, hele, oni dva jsou prostě nejlepší hráči historie a zároveň na konci kariéry prostě hráli i spolu v jednom týmu a vyhráli spolu Ligu mistrů. To by byl asi největší sportovní moment ever. To by bylo úplně jako úžasný, ale já i reálně věřím, že jak jsem se bavil o tom, že už jsou starší, už jsou rozumnější, prostě dospíváme všichni postupně. A ono názory, které i my třeba jsme měli 3-4 roky zpátky, tak jsou úplně jiný, než který máme teďka na fotbal. Víš, a podle mě i u nich je to ještě úplně jiný. A já věřím tomu, že by oba dva se dokázali přizpůsobit takovým způsobem, aby celý tým pro ně pracoval, ale zároveň i oni dva, oni jsou dostatečně inteligentní, aby pochopili, že Ronaldo se nebude stahovat do středu hřiště, aby tvořil, zatímco Messi v tomhle je dokonalej. Ronaldo podle mě nebude hrabat Messi mu do přímáku, protože Messi je v tomhle dokonalej, stejně tak jako Messi nebude hrabat Ronaldovi do penalt, protože je prostě často zahodí, že jo. A nebo nebude Messi skákat na centry, když je tam Ronaldo. Víš, a myslím si, že možná pro Ronalda by to bylo výhodnější, protože Messi by byl ten, který tvořil a Ronaldo by měl primárně jako dávat góly. Ale já věřím tomu, že reálně by to mohlo i na tom hřišti fungovat v momentě, kdyby každý z nich udělal trochu ústupek a preferoval by se primárně ten jako ten tým prostě. Aby to bylo o tom, pojďme vyhrát Ligu mistrů a pojďme třeba, no dobrý, asi ji nevyhrajou tolikrát jako Real, to je nereálný, ale prostě tím způsobem, aby dokázali, protože už jim obou dvou mi zbývá pár let, už to není o tom, že dalších 10 let budou hrát. A teď mají jako za mě velkou šanci ukončit takovou tu, možná tu nejhezčí éru jakoby minimálně z individuálního hlediska v historii jako fotbalu. Určitě ano, a to je vlastně, ty to bereš tak, jakože ten problém tam nie je a já se snažím poukázat, že vlastně toto by mohlo být tým problémem. Ale samozřejmě, ak by to prekonali, tak by to bylo krásné, ale já tam dávám tu jakože takú tu pomyselnú zeď medzi to, že to vlastne nedokážu prekonať a že by to mohlo byť viacej na škodu. Vieš, Tomáš, trošku to tak poviem, že v Reále v roku 2002 bolo 8 top individualit, dajme tomu z top 20 futbalistov tam bolo 8 najlepších a nedokázali to. Okay, teraz sú tie osoby iba dve, ja viem, ale sú to ešte osoby, ktoré sú rangovo 5-krát viac. Jo. Jo, já si říkám, že právě jsou dva a jednak už jsou v tom věku, kdy jsou fakt vyspělí. Prostě jsou to otcové odrovní. Ale stále ambiciozní hráči, kteří prostě jdou za tými trofejami. To je to jednoznačně, ale ambice nejsou jako v ničem špatný. To, že máš ambice, je jenom dobře, ale v momentě, kdy netlačíš tolik ego, ale jde ti primárně o ty týmové úspěchy a dokázat něco, na co se fakt tady bude jako navždycky vzpomínat, tak tohle může být prostě příležitost pro oba dva. Já si nemyslím, že se to stane, ale věřím tomu, že kdyby, tak to mohlo by to být pořád by to mohlo být úspěšný. A někdo si řekne, jo, jednomu je 33, druhýmu 35, ale oni jsou pořád top hráči, pořád jakoby jsou za mě oba dva nejlepší na světě. I když třeba Lewandowski teďka dal kotel gólu a tak dále, tak pro mě pořád Messi s Ronaldem jsou prostě individuálně výš a můžeme se bavit o tom, že Ronaldo neměl takovou podporu a Messi taky vlastně ne. Ale z toho pohledu, kdyby oba dva měli takovou podporu, jakou má třeba Lewandowski v Bayernu, tak nevěřím tomu, že by nedokázali nastřílet stejný čísla. Mm-hmm. Honza, pojďme na variant, že Messi prestupuje do Juventusu za nějakou čiastku. Je někdo, koho by si vysloveně přijal z toho kádru Juventusu a prečo Dybalu? Ne, já musím říct, já jsem si Dybalu nikdy nepřál. Já kdykoliv jsem ho viděl, mně nepřišel zas tak dobrý, jako se o něm říkalo v té době, když dal Barceloně 2 góly. Potom to bylo, že jo, téma číslo 1, že Dybala půjde do Barcelony, protože teďko naprosto potopil, ale já Dybalou nejsem úplně přesvědčený. Je to top hráč, to ne, že není. No mě to přijde jako jediný hráč z Juventusu, kterého bych asi reálně do svého kádru, zvlášť asi v Barceloně,
asi nějako zvažoval, tak jako zvlášť, jasně, je to desítka Argentinec. Je často k Messimu přirovnávaný, takže mě... tady v tom by to dávalo smysl. Ale jedna z věcí, proč si myslím, že odchod Messiho je nevyhnutelný, je právě ta, je nevyhnutelný proto, aby Barcelona mohla začít konečně to přebudování, je právě ta Messiho role. Mm-hmm. A pokud by teda tam měl přijít Dybala s tím, že teď uděláme hlavní hvězdu z Dybaly, já věřím tomu, že by si Dybala chytil, ale nebude tak dobrý jako Messi, prostě nebude. To nebude nikdo, to nebude nikdo nikdy. Tím pádem by tady to nemohlo fungovat. Prostě tým by se postavil okolo Dybaly s tím, že bude tam mít tu Messiho roli, ale on ji ani z 50% nezaplní. Proto já si myslím, že by to nebylo by to dobrý, že teď pokud Messi odejde, to chce zkusit úplně jinou taktiku. Já jenom k tomu dodám dvě věci. První, já osobně bych bral Delikta, protože potřebuji stopera. To je pravda vlastně, o tom, to je pravda, no. A druhá věc... Do toho by nešel Juventus určitě, pojďme si upřímně. Podle mě jo, ale to je zase jako na další, že možná jo, možná ne, já si myslím, že by to i mohlo jako dávat smysl, ale spíš, určitě by to nebylo plus finance, kdyby to byla víš výměna jakože Messi za Delikta, tak abych do toho stop prošel být Juventusem jako. Ty bys do toho nešel? Mm-hmm. Bez keše jakože, jenom že hráč za hráče. Já bych do toho okamžitě jakože šel ze strany Juventusu. Je to pro mě taká výměna, kterou by Barcelona neurobila. Okay. Oni by chceli prostě jakože nějakou personu. A to by vlastně v kádru Juventusu iba Dybala. Mm-hmm. No, OK. Ale i z pohledu Barcelony. Jo, chápu. Ale ještě jsem se chtěl vrátit k tomu pointu, co říkal Honza, že se to vlastně stavilo celý okolo Dybaly. Za mě, podle mě to vůbec není nutný. Že on Dybala by přišel jako top fotbalista, ale měli by být vepředu 3 až 4 top fotbalisti. A Dybala by měl být jako jenom jeden z nich. Vůbec bych ho nestavil do role druhého Messiho nebo někoho okolo koho by se to mělo stavět. Za mě by tam právě měl být Dybala, Griezmann, levý křídlo a ještě jeden jakože top hráč. A v ten moment to tam vůbec nezáleží, že Dybala by měl mít roli Messiho nebo něco jako podobného. Jako stále by byl Dybala ten, který by se nejvíc porovnával s Messim. Určitě jo. Je to Argentinčan a byla by to asi největší postava týmu, která by přišla po Messim. Mm-hmm. Protože veľa lepších futbalistů jako Dybala na světě nie je, čiže stále by byl Dybala ten, kterého by porovnávali s tým Messim, ale ak by tam přišli, dajme tomu, ještě další dvaja futbalisti, tak by to nějak oni komplexně nahradili jo, toho jedného Messiho. Z pohledu médií a obecných veřejností jednoznačně. Z pohledu taktiky by to tak nemuselo vůbec být. Jo. Potom vlastně druhým klubom, o kterém se baví, už ten Manchester City, to jsme bavili, tam asi, nehovorím, že z pohledu Manchesteru City dává smysl, ale asi Barcelona by mohla jít potom Bernardovi Silvovi. Tam to asi dává smysl, protože OK, Mahrez by bol odpísaný, ale Mahrez by asi nič neriešil pre Barcelonu. Čo vy na to? Koho by ste brali zo City? Proč ne? Proč by nic neriešil? Neviem, je to taký... Osobne by som si vybral 3x radšej Bernarda Silva ako Mahreza. Tak to ja třeba určite ne, pretože ty nebudeš mít nikoho na pravý křídlo a Mahrez je... Víš, spad... co budeš dělat s Bernardem? Bernardo je pro mě ofenzivní záložník. Za mě z pohledu Barcelony bych si jednoznačně preferoval Mahreze před Bernardem Silvem, protože odejde ti vlastně Messi, OK, neměl klasický pravý křídlo, ale nebavíme se o tom, že nahrazujeme roli Messiho, bavíme se o tom, že potřebujeme pravý křídlo a Mahrez je jeden z nejlepších jako na světě, takže já jako jednoznačně bych preferoval Mahreze před Bernardem a dávalo by to smysl jak pro Barcelonu, tak pro City, protože City už Mahreze nebude potřeba v momentě, kdy tam bude Messi. Já chápem, že Bernarda Silva budu potřebovat více, ale právě. Ale ty bys si vybral radši Bernarda než Mahreze. A kde bys hrál Bernarda? Hoci je na pravém křídle. A na pravém křídle bys ho preferoval před Mahrezem, jo? Já nebral bych som Mahreza skrz vek, kvalitu. Prostě já Bernarda Silva žerím jako futbalistu. Já jako za mě taky lepší fotbalista, ale není lepší pravý křídlo. Mhm. OK. Honza? Nasledovaný je nemám na to, abych mohl posoudit, který z nich je pravý křídlo. Řekl bych ale, že Bernardo Silva by
kvůli tomu věku a kvůli tomu, že je asi univerzální, než ty Mahrez tady v tom. Ne? Jako... Určitě, určitě. Mahrez je prostě jenom pravý křídlo, on jde ani hrát pořádně nemůže. Bernardo může všude. Myslím, že by, ani, že by Mahrez ani naľavo nemůže být. Bernardo Silva rozhodně lepší volba. A říkám, je to logický, prostě nějaký prachy, Eric Garcia a Bernardo Silva, to mně opravdu přijde, když to vezmu kolem a kolem, včetně toho, že Messi bude do City za sněma, bude tam za Aguirrem, za Guardiolou, za Sorianem, za Begristeinem. Tady to do sebe jako krásně zapadá a dává to největší smysl. A s tím, že Koeman evidentně chce dát teďkom prostor Griezmannovi, nevíme, jak to dopadne s Coutinhem, Dembele asi taky zůstává a hodně se čeká od toho Trinka, bych právě bral spíš Bernarda Silvu, u kterého je možnost, že by mohl nejenom tvořit konkurenci na pravém křídle, byť třeba ne tak dobrou jako Mahrez, ale mohl by tam tu konkurenci tvořit díl a hlavně by mohl hrát i na jiném postu, pokud by to bylo potřeba, pokud by Barcelona hrála Januka, třeba například potom 4-2-3-1 nebo Pride, nebo to, že jo, jakoukoliv jinou taktiku než 4-3-3. Jako já osobně si to neříkám, že si to nedovedu představit. Bernardo je famózní fotbalista po individuální stránce, já ho prostě miluju, on je dokonalý hráč. Ale za mě osobně v momentě, kdy v týmu bude Coutinho, tak už nepotřebuješ Bernarda, protože oni jsou typově hodně, hodně podobný, jenom s tím rozdílem, že jeden je levák, druhý pravák. Ale mít v týmu oba je pro mě... Až si ani nedovedu představit, že by hráli oba najednou. Jo, to jo, tak ten Coutinho je tam neznámá v celý tý rovnici. Přesně tak. Ale zase si říkám, že pod Koemanem vlastně nebude tam Messi, mohl by dostat jinou roli, kdyby hrál tu desítku a neměl by tolik defenzivních úkolů, tak by to pro ní taky mohlo být jako něco jiného. A já jenom jakože už to jako končím jenom s tím z toho pohledu, že za mě, když už budeš chtít nahrazovat Messiho, tak to je ten můj primární point. Nebo takhle, budeš tam chtít nějakého top hráče, tak tam za mě nechceš hráče, který může naskočit na víc postech, ale radši jednoho, který ti sice nastoupí na jednom postu, ale na ten post potřebuješ nutně posílit a potřebuješ tam fakt top hráče, takže radši tu jako kvalitu, která sice na jednom postu, ale na tom postu, kde vlastně nikoho jiného nemáš. Máš tam jenom Dembeleho, jediný, kdo bude moc hrát vpravo a ten je většině zraněný, že na toho se nedá spolehnout. No. Nebo případně vlastně Fati může hrát i zprava. No. A Trincao nová posila Barcelony. Tak ten je primárně doleva, ne? Trincao je taky doprava, no. Aha. To vysloveně právě, že on hrál 95% zápasov v Benfice, alebo v Brage? No prostě v portugalské lige, odohral 95% zápasov právě krídlo. Ok, no tak to trošku mění to, co jsem chtěl celou dobu říct. Ok, tak v tom případě jsem taky pro Bernarda, protože já jsem žil v tom, že Trincao je levý křídlo celou dobu, že on je doleva. Odohral právě krídlo. Podstatnou, vlastně celou sezónu hrál právě krídlo. Ok. Tak v tom případě to mám stejně, taky za mě Bernardo jednoznačně, je to lepší fotbalista. Mm-hmm. Pokud je pravý křídlo vyřešený, tak jsem na tom taky tak, no. A myslíte si, že existuje reálně varianta, aby jsme se dočkali něčeho takého, že Messi půjde do PSG, který je vlastně třetí taký největší adept na jeho podpis, aj keď to City vysloveně vedie, a že by šel Neymar nějakým opačným směrem. Nehovorím, že vo výmene, ale možno v nákupe. Práža? Možnost to určitě je a není úplně nereálná za mě. Letos si myslím, že to možnost není. S tím, do jaký pozice se postavil Koeman. Messi by do Paříže podle mě stejně šel, jenom pokud by tam mohl hrát s Neymarem. To si myslím, že by byl jeden z jeho požadavků. A hlavně ale si nemyslím, že by Barcelona chtěla Neymara, nebo že by Koeman chtěl Neymara tak moc. Že opravdu by to spíš byl problémový faktor. Otázka, má by tam Koeman také slovo? Těžko říct, ale... Podle mě trenér Barcelony nemá takou pozici v týme, že on si vysloveně těžko hovorí, koho chce. Těžko říct, jak to se dopadne z hlediska historického nebo z hlediska těch let, kdy je u kormidla Bartomeu. Víme, že asi ne. Domníváme se teda, že ne. Za mě asi určitě. Určitě. Teď to ale vypadalo, že by tu pozici mohl mít silnější a právě v návaznosti na to odvolání
aby Dallas se hned psalo, že Kuman bude mít volnější ruku. Myslím si, že Bartomeovi ani nic moc nezbývá, než tomu trenérovi tady v tom vyhovět. Ale stejně se zatím ještě nic z toho, co se napsalo, neděje. Takže těžko říct, o čem si to budeme povídat příště. Já to povím takým štýlom, že podle mě, ak by tam byla šance podpísat Neymara, tak aj keď něco slúbil Kumanovi, tak v případě Neymara by to porušil. Souhlasím. Protože je to Neymar. A víme, proč jeden Neymar odišel do PSG, chcel trošku vystupit z tieňa Messiho. Teda by se vrátil do Barcelony, Messi by tam už nebol a bol by vo svojej Barcelone. Prostě ak aj má Kuman nějaké požiadavky, volnú ruku a tak, ako náhle podľa mňa by mal Bartomeu šancu podpísať Neymara, tak možno by sám vedel, že toto je ten hráč, ktorý im zavrie všetkým hubu aspoň a pol roka. Je to no, možný, no, nicméně... No dokým ho neodvolajú v januári, vieš, v januári skončí tak či tak, ale chápeš ma. S tím, jaký má Barcelona v současnosti problémy s přestupama, by Neymar ty problémy si myslím ještě prohloubil, protože by to zase bylo o tom, že by Barcelona musela plánovat přestupy hráčů, se kterýma podle mě teďko neplánuje. A už tak má spoustu práce, kterou v žádném případě nemůže stihnout do konce přestupového období. Mm-hmm. Ale tak samozřejmě jedna z variant to je. Svojí logiku. Tak za mě je to variant, kterou se kvalitativně, Neymar se kvalitativně nejbližší logiku. Logiku to asi... svojí určitě má. Má to daleko větší logiku, než kdyby se přiváděl před rokem nebo před dvěma, kdy byl Messi naštvaný kvůli tomu, že Barcelona neudělala všechno pro to, aby Neymara přivedla zpátky. To údajně byl jeden z těch největších důvodů, proč Bartomeu Messi mu takhle snadervil, že Bartomeu se tenkrát snad inkognito vydal do Paříže a vrátil se s tím, že hello, sorry, udělal jsem všechno, ale nepustí ho. A potom Neymar volal Messi mu s tím, že ví, že Barcelona všechno neudělala. V té době podle mě Messi mohl být naštvaný, jak chtěl, ale reálně si myslím, že skoro nikdo nechtěl Neymara za každou cenu. Byl to hráč, který za nějakých podmínek odešel, pak se ještě s klubem soudil. Reálně v té době Neymar neměl přicházet za každou cenu. Tenkrát to dávalo určitě menší smysl, než přivádět Neymara teďko. Mhm. OK, ty si jinak, Honza, načrtl tu tému, že respektive já ju tak trošku ještě viac podtrhnem. Vyjadrenie Bartom... No pojď, Luky, děčo, taky tam ještě chceš skočit. Ne, jenom sně rozesmál slovní říčkou, povedla se. OK. Vyjadrenie Bartomeua. Kto nie je na predaj? Leo Messi. To je samozřejmě starší výrok. Vie to. Je najlepší hráč na světě. Taktiež hovoríme o Ter Stegenovi, Semedovi, De Jonchovi, Langletovi, Dembelem a tiež Griezmannovi. Čiže v tomto zozname nezahrnul mená ako Alba, Piqué, Busquets, Rakitic, Vidal a Luis Suárez. No a my sme ešte niečím predtým, ako prišiel Práža do našej Discordovej skupiny, riešili, že ako chce Barcelona zvládnuť tak veľkú obmenu kádru s tým, že im ešte odíde Messi za tak krátký čas, pretože vieme, že sezóna štartuje v Španielsku 23, ak sa nemýlim. Neviem dátum, ale určite to bude niekedy ešte v septembri. A reálne sa bavíme, že odchádza Messi, musíš ho nejako nahradiť. Okrem Messiho máš kopec problémov v týme. Ako to zvládnuť tak, aby Koeman nevyletel ešte v novembri a aby sa ešte tá kríza viac tým pádom neprehlbila? Je to podľa vás možné? Lebo podľa mňa táto situácia koronová tomu moc nepridáva. Jednak nepřidává, ale já bych tomu dodal, jenom že... Maličkou poznámku, teď jsem ověřil, pojď. To, sezóna skutečně začíná za 14 dnů, už 12. září, jo? Jenom pro diváky, posluchače, no vlastně diváky, posluchače. A, to je všechno. Jo. OK, děkuju. A já bych k tomu výroku jenom dodal, to neznamená, že všichni, kteří nebyli jmenovaní, odejdou. Samozřejmě, že nie, ale bavíme se o
veľkej obmene kádru, ktorá jednak musí prísť a jednak sa asi rysuje. Mm-hmm. To s tým, že odchádzame si. Jo, to je proste tak veľa problémov. Jo, určite. Jako veľká obmena to bude určite, ale neveřím tomu, že odejdou všichni tam. Spíš to je na ten styl, že tyhle hráči sú k dispozícii a pokud niekto chce, tak môže. Určite áno. To tak som aj nechcel povedať, že teraz odídu úplne všetci okrem týchto 8 alebo koľkých menovaných, ale každopádne, keď ti odíde Suárez, odídu ti hráči z lavičky, odíde ti Alba, vieš proste, že aj tak lavička sa ti trošku oslabí, tie možnosti v týme. Teraz vieš, že proste odíde ti Messi, nedostaneš za neho ani cent, ty kokso, a musíš niekoho nakúpiť. Proste je to zložitá situácia a pri tých ambíciách, očakávaniach Barcelony, ja si neviem predstaviť, aby Barcelona v ďalšej sezóne niečo veľké dokázala. Jo. To muselo byť... Je to extrémne složitá situácia, až za mňa ako neřešitelná. My sme to, vlastne bavili sme sa o tom na minulým podcastu, vlastne i Honza to říkal, že vlastne tahle situácia je neřešitelná, že tam proste musí přijít problém. Akorát prišiel dřív, než sme čekali, prišiel už letos. No ale prišiel asi v najhoršej možnej situácii, lebo dajme tomu, ak by sezóna skončila v maji, a mohlo by sa to nejako riešiť do toho augusta, tak povieš si OK, že prišla veľká obmena kádru, možno to nesadne. Ale reálne sa teraz bavíme o 2-3 týždňoch. OK, prestupak je do konca októbra, ale proste tam tí hráči len budú pribúdať a budú naskakovať priamo do tých súťažných zápasov. Jo. Proste prvýkrát sú v týme a už tam naskočia toho súťažného zápasu. Jo. Že jednak ten problém prišiel. A jednak prišiel si v najhoršej možnej situácii plus do toho Messi. Jako to, momentálne to je to extrémne, extrémne složitý a ja ako nikomu jako nezávidím momentálne s vedením Barcelony a ten, kdo tam přijde jako nový sportovní ředitel, tak bude mít tak extrémne, extrémne těžkou práci, že mi ho bude až to Kumanovi. Nebo to bude na Kumanovi. Ale to je trenér, u toho se to jako bude akceptovat, víš, že trenéři stejně mají krátkou životnost. Ale pokud by tam měl přijít nový sportovní ředitel, ty vole, tak ani nevím, jako jestli je dobrý něco takového přijímat, protože tam ta situace je prakticky bezvýchodná za mě. Za mě, neříkám, že samozřejmě to se nikdy nezlepší, ale za mě minimálně rok až dva bude ta obměna trvat a ty nemůžeš čekat s těma ambicema Barcelony, že budeš vyhrávat titul a Ligu mistrů. To prostě nejde. Momentálně to je prostě nereálný a ty potřebuješ ten kádr obměnit. Ono s dobrýma, chytrýma krokama, promyšlenýma, můžeš být za dva roky ready vyhrát Ligu mistrů. Zase, zpátky. Můžeš. A ten nebo základ z toho kádru je v pohodě. Jsou tam hráči, kteří jsou top, jenom je potřeba to chytře doplnit. A viděli jsme u United, jakoby, sice tam se bavíme úplně o jiných umístěních, ale i tak přišel tam jeden hráč a ta kvalita kádru šla extrémně nahoru. Takže ono to stačí jenom hodně doplnit a ten kádr je velice, velice silný. Jsou tam světoví fotbalisti, kteří jsou extrémně šikovní. Ale je potřeba prostě trošku jako koncepční si práce především z toho pohledu, že spoustu z těch hráčů je starších a ty je budeš muset chtě nechtě nahradit. A to podle mě není možný zvládnout ani za rok a už vůbec ne za 14 dní. A potom se pozrieme na to, keď odišel Realu Ronaldo. Čo sa stalo s Realom? Nehovorím, že to bol nejaký dlhodobý výpadok, ale tých problémov mal Real podstatne menej, keď odchádzal Ronaldo, ako má Barcelona, keď odchádza Messi. Jo, súhlasím. Tam ten prirodzený výpadok proste musí prísť. Pozrime sa na odchod, OK, bol to manažer, pozrime sa na odchod Fergusona, ktorú môžem prirovnať akože obrovskú personu, takisto ako bol Ronaldo a Messi pre tie kluby. Odišiel, problém. Odišiel Ronaldo, problém, ale vieme, že proste Real on má nejaké tie finančné prostriedky, že to proste nebude taký dlhý škandál, ale Barcelona opäť už má sám o sebe strašne veľa problémov, plus do toho ešte musí riešiť Messiho. To je za mňa. A ešte do toho pozrime sa, ako tie problémy oni riešia. To je asi nejhorší úplne. To je ešte najhoršie na tom, že tam ťažko veriť tomu, že to vyriešia hneď ideálnym spôsobom pri vedení Barcelony. No to by pro mňa bol šok. Pretože Perez príde, vieš, on tam nakúpi toto všetko, príde Zidane, toto vyhodí, proste nakúpi, jemu to jedno, kúpim Mbappého, keby horelo, proste chápeš ma. Ale pri barcelonskom vedení, ku všetké úcte, Pereza môžete, nemusíte mať radi, ale je to proste šéf. Výjdou, takže budú na vrcholu na konci příští sezóny. Bude to podľa mňa väčší šok, než kdyby přestoupil Messi za Ronaldem do Juventusu. Myslím si, že jim nevěří absolutně nikdo, že to dokáže zvládnout. Já bych jenom ještě, než na to zapomenu, předtím jsem právě nechtěl skákat do myšlenky. Barcelona už novýho sportovního ředitele, nebo teda já zase upozorňuji, v Barceloně se tomu sportovní ředitel neříká,
tam je to technický sekretář nebo technický ředitel, toho už Barcelona má. Jo, technical director. Barcelona má, aby dala nahradil Ramon Planes, který de facto dostal takhle povýšení. No, to, a co dělal předtím? Předtím dělal, jestli jsem to správně pochopil, Abidalovi asistenta. Dá se říct. Okay. Tak snad mali nemyšleně, no. No snad jo, no. Každopádně mu nezávidím vůbec, jako pro něj, ty vole, tohle bude šílená pozice. Zvlášť, že za rok jsou volby, víš, a to jako... Tak je volby už asi nebudou zajímat, já si myslím, že to současné vedení teď zajímá jenom to, aby byli oni a jejich rodiny v bezpečí, aby ještě nějak upravili účetnictví, aby potom nebyli hnaný z odpovědnosti skrze soudy. A aby ještě nějakým, to souvisí s tím účetnictvím, zase zpeněžili ty hráči, kteří opravdu ten problém tvoří. Mě ale napadlo, že když odejde Messi, tak zase ti hráči, to problémový jádro, když to tak nazvu, kamarádi Messiho, vydal Suárez, dále třeba i Alba, jo, už nebudou mít bez Messiho takový slovo, takže by se s nima mohlo dát líp pracovat, než se s nima pracovalo do teďka, protože zase Tiana se krásně ukázalo, že tihle starší hráči už byli zkrátka nezvladatelní. Alebo se jich zbavit. Jo, tak samozřejmě to bude prioritou, ale i kdyby odešla půlka z nich, tak to bude malej zázrak. Hele, z jakého pohledu myslíš nezvladatelný? Myslím to tak, že za Valverdeho se oni tak nějak trénovali sami a zvykli si, že měli pohodičku. To pro mě už je zcela bez debat. Já nechci hanit nějak Valverdeho, nebudu říkat, že to byl špatný trenér, ale dopadla by ta sezóna stejně, i kdyby tam Valverde zůstal, jak oni si přáli. Valverde měl prostě odejít po Liverpoolu. Měl dvě ligy, jasně. Bylo to z jistýho pohledu neobhajitelný, že vyhodíte trenéra, který obhájil ligu. Ale bylo vidět opravdu už po půl roce, já jsem to říkal už po půl roce, že s Valverdem to upadá. Že on se vyzdvihoval za zlepšení defenzivní práce. Po půl roce bylo vidět, že to nebyla pravda. A to všechno ostatní se zhoršilo. A fyzická připravenost týmu, o tom se ani nedá jako mluvit. Takže s Valverdem mi možná byli spokojenější, stejně by ale tu ligu neudělali, neudělali by ligu mistrů. A proč jsem říkal, že se stali nezvladatelní, bylo to, že to, co se nejenom psalo v médiích, ale to, co i sami hráči říkali do médií, jasně naznačovalo, že... A co říkali? Protože já třeba vůbec nemám, víš, přehled o těch věcech, co třeba... V minulém podcastu, teď si na to nespomenu přesně, ale tam Suárez po remíze s Celtou říkal, že oni jsou vlastně ty oběti tady, že oni nevědí, co po nich trenéři chtějí. A i Messi jednou tak mluvil, že zkrátka mezi sebou nemají vztah, kde by si rozuměli. Potom bylo vidět, že na toho asistenta Sarabiu ty hráči vyloženě čumě, jako co to tady ten vůl dělá. A zkrátka to prostředí už tam bylo vidět, že v kabině je nepříjemný, že to už prosáklo na povrch. Teďkon se ve sportu zase psalo, že se mezi sebou hráči bavili, nebo říkali to i lidem zvenčí, že ten Setién se chová trapně, že se tím chová neúctivě, že to je chování vyloženě ponižující a takovýhle pojmy tam prostě padaly. Že dokonce i ty mladí Ricky Puch a Ronald Araujo, kteří jsou považováni za jedny z nejklidnějších hráčů, měli se Setiénem vyloženě tu
agresivní hádku, že si, že to vypadalo, že si dají, že si dají do držky na tréninku, jo. Čili A nevíš proč? Nevím, jestli se ty jen nebrali, jestli se ty jen po nich chtěl věci, které jim přišly absolutně nesmyslné, a oni už právě se dostali do té fáze své kariéry, kdy oni mu můžou říct, co nám to tady kecáš, my tady jsme prostě 10-15 let, my jsme na rozdíl od tebe něco dokázali, jestli byl ten Setién na něm nějakým směru náročný. Já jsem ještě minule říkal, že mě nepřišel ten Setién, že by měl ty myšlenky špatný, spíš to bylo o tom, že si ta kabina nesedla s tím, ale tak samozřejmě ta prohra třeba Bayernu už možno nevyhovoval. Za Setiénem, to je bez pochyby. Podle mě už jim možno nevyhovoval. Prostě když přijdeš jako trenér do takého prostředí, kde máš těch fotbalistů dlhé roky, oni jsou na něco zvyknutí, a ty, když chceš to změnit alebo robíš něco, co už se jim možno nepáči, tak se automaticky otočí proti tebe. A možná i proto by byla nejlepší doba těch hráčů se v úvodovkách zbavit. Tých... Nehovorím, že teraz musí všetci odísť, ale určitě jsou v týme hráči, kteří už možno berou to tak, že už tam ta pozícia ich je nějaká velmi velká, velmi vysoká. A už může být skoro problémy, jako reálně tomu týmu něco dávat. Mně to tak přijde, že tam Barceloně chyběly opravdu ty charaktery, který by tu kabinu stelili. A o tom jsem už mluvil, když jsem se dělal s váma první podcast. Mně tam chyběl vyloženě nějaký ten lídr typu Puyola, nějaký ten opravdový kapitán, když to řeknu takhle blbě, který by jim srazil hlavy dohromady a prostě to tam nějakou fackoval a srovnal to. Toho jim tam nikoho takového oni tam evidentně potřebovali. Protože když vidím takového Albu, co, jak on se chová na trávníku, jak to podle mě nemůže být dobrý článek v kabině. Někdo, kdo se takhle chová na trávníku, se no, mimo to hřiště nebude chovat za svotolik líp. A pak je tam ta otázka taky těch Messiho nároků. Jestli on už přerost ten klub. Ostatně viděl jsem podcast nějaký krátký a tam ten moderátor dělal anketu, jestli si posluchači myslejí, že je Messi víc než Barcelona, a 91% těch posluchačů odpovědělo, že ano. A pokud Messi sám už dostal takovejhle pocit, že mu chybělo to, co měl za Laporty, kdy si tam všichni plácali po zádech od Begiristana, sportovního ředitele, přes Guardiolu, a že Laporta prakticky naslouchal Messimu v tom, co se bude dít na přestupovém trhu a tak dále. A teď to Messimu chybělo. Je otázkou, jestli by to s Messi nikam vedlo. Tady z toho pohledu právě říkám, že přebudování Barcelony by nebylo možné, pokud by Messi zůstal. Pokud Messi by stejně si kladl podmínky typu dejte Suárezovi tady tu smlouvu, o kterou si řekl. To prostě nemůže být zdravý. A no jasně. To starý jádro všichni víme, že byl problém. Čili pokud to starý jádro se postavil kolem Messiho, pak není jiná možnost. A tady ještě poslední věc, okay, teda to, co mě hodně překvapilo, to možná jako námět potom v diskuzi do komentářů bych dal, že Setién byl údajně tlačený z vedení k tomu, aby ti nejzkušenější hráči hráli. Že chtěli sami ti nejzkušenější hráči Setién dát prostor právě těm mladším jako push, proto oni potom nebojovali s Bčkem, že jo, o postup do sekundy, a Setién se nechal, přesto oni v těch posledních zápasech nehráli. A Setién tím, že potom už byl pod takovým tlakem, tak povolil a dohrál tu sezónu s těma nejzkušenějšíma, co měl. Což údajně se taky nelíbilo, tak jestli to ti hráči brali jako nedostatek vůle toho trenéra nebo nedostatek nějakého charakteru.
Jinak s tou anketou dáme ji do toho podcastu. Dáme tam, snad na to nezapomenou, dám tam anketu, jestli si lidi myslí, že Messi je víc než Barcelona, nebo co si myslí, že i takhle, jestli Messi už přerostl Barcelonu, tak jsem zvědavý, jaký budou výsledky té ankety, dáme to tam taky. Schválně, mám tu ještě asi poslední věc z toho podcastu, len takovou otázku na vás, že ako si myslíte, že bude vyzerať základná zostáva Barcelony v nadchádzajúcej sezóne? OK, nehovorím, že možno v tom prvom zápase, ale možno po skončení prestupáku. Vie si to vôbec typnúť? Ter Stegen samozrejme byl to jeden z tých hráčov, jeden z tých mála hráčov, ktorí sa ešte snažili najít společnú mm-hmm. a bylo vidieť, že on je z té druhé skupiny. Ta kabina se polarizovala a on je právě asi lídr té části, která se snažila najít tu cestu, proto nepochybně on bude i lídrem v dalších letech a samozřejmě jeden z toho brankářů tam není o čem. Napravo chtělo by to samozřejmě nikoho lepšího, ale pokud zůstane dvojka Seme do Roberto, nebudu s tím mít žádný zásadní problém. Mám ty hráče docela rád, přijdou mi fajn v tom smyslu, že se dá vybrat jednou ta defenzivnější, jednou ta ofenzivnější varianta, takže Barcelona tam bude mít daleko větší problémy, čili Seme do Roberto napravo, dejme tomu, zůstanou. Legle taky, na tom se taky bude stavět, pravděpodobně zůstane i Piqué, já si právě myslím, že je to dobře, že Piqué zůstane, protože mně přišlo, že pracoval neustále, že i když byl taky v tom jádru, přece jenom se snažil s tím něco udělat, což dokreslilo i to jeho vyjádření hned po té prohře, že kdy byl ten první, který položil tu hlavu na ten špalek, což se mně hodně líbilo a myslím si, že takovejhle hráč by v tom týmu ještě měl zůstat. Nalevo já už bych Albu prostě odstřelil. Vypadá to, že on už se nesebere herně, nebude tam mít Messiho, což byl jeden z nejlepších prvků v jeho hře. Myslím teda tu spolupráci s Messim a opravdu to jeho chování mě nutí si říkat, že i když on je lepší než Firpo, že by možná bylo lepší, kdyby teďkon odešel, nechal se tam ten Firpo a pokusí se tady někoho přivést. Záloha bude stát na De Jongovi, o tom není pochyb. Údajně se posune na místo Busquetse, na post toho defenzivního záložníka, že už opravdu bude hrát. Ne tu osmičku, nebude se z ní Barcelona snažit dělat osmičku. Pak v záloze pravděpodobně bude dostávat dost prostoru push, ale stále si myslím, ta záloha, tam jsou dva otazníky vedle De Jonga, s tím, že jeden je tak z poloviny už vybarvený pužem, druhý těžko říct, jestli by Koeman vůbec do toho šel s tím, že tam bude mít Aleňu, De Jonga, puže, za ně případně Busquetse a Pjaniče ještě nějak. Možná to vyřeší setrvání toho Coutinha. A útok se mi javí takhle jasně. Takhle jenom otázka do té zálohy, otázka, dovedeš si představit Puše a Coutinha a za nima De Jonga, nebo je to až moc ofenzivní? Že já třeba toho Puše nemám tolik nasledovanýho, víš, takže moc nevím, jak přesně hraje. Puš se dokáže věnovat defenzivní práci, ale furt je to hrozně mrňavý hráč a já si myslím, že to by byl problém právě takhle v lize mistrů, když na ně nastoupí nějaký fyzický tým. Kdy je tam potřeba někoho buď tak strašně přehrát technicky, což se dřív Barceloně dařilo, a nebo tam někoho, kdo se dokáže silově tady těm hráčům vyrovnat. Je teda pravda, že proti Bayernu tam byl z tohohle důvodu Vidal a ten tam nakonec celý zápas jenom běhal za míčem, ten tam neudělal absolutně nic. Musel bych to vidět takhle. Dovedu si to asi představit, ale nemyslím si, že by si to dovedl představit Koeman. Nemyslím si, že to takhle dopadne. Mm-hmm.
No v útoku každopádně teda bude hrát Prim Griezmann a vedle něj se budou točit Dembele, Trincao, Fati. Je asi jedno. No, Dembele s Fatim asi spíš nalevo, Trincao napravo. Ale těžko říct, kdo z nich se dokáže nějakým způsobem chytit. Hmm. S tím, že vlastně ty jsi udělal tu sestavu, ale nemáš tam žádný posil. Pokud se nepodaří koupit nějakýho top útočníka, asi by bylo dobrý, aby Suárez zůstal. Nevím, ale jestli on ještě bude chtít zůstat, protože teď se asi právě může být cítit poškozený, když mu klub po telefonu oznámí, že už ho tam nechtějí, že s ním chtějí rozvázat smlouvu, takže pokud mluvili jsme o Lautarovi, což s odchodem Suáreze a Messiho by dávalo teď ještě větší smysl než kdy jindy. Jinak já do toho skočím trošku. Rozpráváš o příchodě útočníka. Nemyslíte si, že právě jak Messi odejde, že by mal Griezmann ostať? Jo, však taky jsem nezmiňoval to, že by měl Griezmann odcházet, ale... Ale víš, keď kupuješ útočníka, tak automaticky toho Griezmana opět někde vytláčame? Nemyslím si, že by to musel být tady ten případ. Sami jste zmiňovali, že Barcelona potřebuje dopředu tři top hráče a momentálně se dá pochybovat, jestli tam vůbec má aspoň jednoho. Griezmann už prověřený je, takže dejme tomu, že se teď rozehraje, ale furt tu máme, nevíme, co předvede Trincao, nevíme, jak na tom bude Dembélé, on pravděpodobně zůstane, ale nevíme, jestli docáhne toho s tím potenciálu a kdy se znova zraní. Nevíme, jak na tom bude 17-letý Fati. Braithwaite ten taky pravděpodobně odejde, nebo ten je taky pravděpodobně k mání a myslím si, že ten by se i dal prodat docela dobře, ten nebude mít takový mzdový nároky. Ovšem je tak jako spíš bude mít Lautaro nebo kdokoliv jiný, když ani nevím, kdokoliv jiný by tam mohl jít, jestli. Takhle, já ti jenom doplním k tomu, že já jsem se bavil o těch třech hráčích vepředu. Ale pro mě velký rozdíl, když v momentě, kdy přijde Lautaro, tak jeden z dvojice Lautaro Griezmann bude sedět, což mě třeba smysl vůbec nedává. A když už nějaký ten jako ofenzivní hráč, tak já jsem se bavil jako o těch třech postech, ale myslel jsem jakoby křídla. Že v momentě, kdy Griezmann zůstává, tak útočník je pro mě vyřešený. A primární bude za mě, jasně, budeš tam mít Trinka, Dembeleho, Fatiho, ale za mě je tam potřeba jedno fakt top křídlo jako hráč, který to potáhne. No. A nezabudajme na to, že s odchodem Messiho ztrácáme 60% kreativity celé Barcelony. A to by se podle mě ale mělo vyřešit v té záloze hodně. Protože víš, že do teďka v té záloze tam vlastně nebyl nikdo kreativní. No, to jsem právě myslel. Mm-hmm. Že koho tam dá, či dostane šancu Coutinho, alebo ještě musíme hráč aj tam. Protože keď sa pozrieme na vytvorené šance Messiho a asisty, tak sú ďaleko inde ako celá záloha Barcelony súčasná. Čo môže byť opäť problém. Jednak stratíš individuálnu kvalitu, čo sa týka nejakého driblingu a gólov, a jednak stratíš ešte aj tú kreativitu. Jo, súhlasím. Čiže ten ofenzívny záložník alebo nejako to... Ja bych řekl, že jak je Barcelony dobrým zvykem, sa budú snažiť toho Lautara privést, i když by měl hrát Griezmann tu hlavní roli a že je tam dají s tím, že jsou to dost kvalitní hráči na to, aby se nějakým způsobem prostříleli na to hřiště, aby si vyhověli, nebo že řeknou Lautarovi, teď komu budeš chodit spíš z křídla, Griezmann tu ještě bude hrát dva roky, pak budeš náš hlavní hráč, aspoň teda do útoku ty, nebo že by se udělala taktika, kdyby byl Griezmann na nějakým podhrotu, nevím, ale je to takovej můj tip, že Barcelona potom Lautarovi stejně půjde, i když máte tady samozřejmě pravdu, jako že takhle, to musí dávat smysl. No takhle, v momentě, kdyby se změnilo rozestavení na 4-2-3-1, tak je to úplně v pohodě. Protože pro Griezmanna je stejně nejlepší post ten podhrot. Takže v momentě, kdyby se hrál 4-2-3-1, Griezmann byl na podhrotu, Lautaro v útoku, vlevo Fati, vpravo Trincao a za nima push s De Jongem, tak je to úplně v pohodě za mě. Je to hodně ofenzivní, ale je to za mě jako určitě možný, je to hratelný
ale brát Lautára s tím, aby hrál na křídle, tak se zase vracíme to, co Barcelona dělá poslední 4 roky, že prostě kupuje hráče a dává, kupuje top hráče, jo, ale dává je na posty, na který nepatří. Říkal, dělá to, a proto typuju, že to stejně znova udělá. Jo, okej. Okay. Jo, no, jako takhle, já jsem ani jako netypoval radši, co udělá Barcelona, protože když jsem viděl jmenování Kumana a vidím jeho herní styl, tak jako můj typ je, že přijde Ibrahimovic s Agüerem, takže jo, víš, tam prostě tam nedává smysl absolutně nic z toho, co dělá Barcelona, takže to radši jako se nesnažím přemýšlet nad tím, co udělají, ale spíš jaká by mohla být správná cesta, než jako typovat, co udělají, to za mě jako z toho, co dělají poslední roky, tak nemůže z toho vzít jako nic jako dobrýho, pokud tam nepřijde nějaká totální jako změna. Mám ještě jednu otázku na vás, která mi teraz napadla. Myslíte si, že bude Barcelona stále tak príťažlivým týmom pre hráčov, ak tam nebude Messi? Luky, můžeš ty? A jakože jo, ale ne tolik. Okay. Já si myslím, že bude hodně záležet na tom, co ta nová Barcelona předvede. Pokud se ukáže to, co některý lidi doufají, že Messiho odchod pomůže v rozletu dalším hráčům, potom by paradoxně tady to mohlo z Barcelony udělat příjemnější destinaci. Ale bylo by to podmíněné opravdu tím, že by nejen ta Barcelona musela dobře hrát, musela by i něco zase vyhrát. Nemyslím si, že někdo bude chtít jít do Barcelony, která po letech úpadku přišla o nejlepšího hráče a potom by se ukázalo, že je tak v háji, že bojuje o ligu mistrů, že si může zdát o nějakým úspěchu v lize mistrů. Proto, jak říkal Práža, asi jo i ne, za mě spíš ne. Navíc ještě tam otázka těch financí. Za mě to bude asi... Uvolní se velké množství financí, navíc pokud odejde Suárez a další, ale zase nebude Barcelona atraktivní pro sponzory, nebude atraktivní pro fanoušky. Nebude mít takový příjmy, jako měla teďkon. Na druhou stranu, ty smlouvy už jsou teďka nastaveny na nějakou dobu, ne? A pokud teďka nekončí, víš, nějaká ty smlouvy jsou nastaveny a pochybuji, že tam je doložka, pokud odejdeme si, tak končí spolupráce, víš? No to samozřejmě, říkám, že vlastně... já vycházel z toho, že Barcelona už předtím udělala Papa Suárezovi, který taky stál nemalý peníze. A teďkon... ta zdaleka největší položka pravděpodobně taky odejde. Ale právě, že... Ne, já jsem to myslel z jiného pohledu. Já jsem to myslel z pohledu těch smluv, jako to je jednoznačný, že se uvolní peníze na plat, to je jako obrovský, neuvěřitelný až. Ale spíš jsem to myslel z toho pohledu, že ty sponzorský smlouvy, o kterých si říkal, že ty sponzoři třeba nebudou mít takový zájem, tak podle mě ty sponzorský smlouvy už dneska jsou podepsané na několik let. A tak nějak se nepočítalo. Vyslovně by tam musela být doložka. Tak. V případě, že Messi odjde, tak se zníží alebo něče tím štýlom. Takže tady se spíš bavíme o tom, že ty sponzorské smlouvy se budou řešit až za pár let, až se budou podepisovat nový kontrakty. To určitě. Ale zase si myslím, že ty sponzoři nejsou blbí a že tam budou mít podchycení to, že nakládají s tvářema těch největších hvězd. A není to ale třeba jenom otázka těch hlavních sponzorů, bude to si myslím otázka i nějakých vedlejších a je celku jedno, jestli to nastane za 3 roky, až skončí některý ty smlouvy, nebo za 2 roky, nebo kdy, ale prostě i tady to se projeví. Já jsem to bral spíš z toho pohledu, že v momentě, kdy ta smlouva bude končit za 2 až 3 roky, tak má teďka Barcelona 2 až 3 roky, aby se vrátila na tu právě přestavbu toho kádru a aby třeba za ty 2 roky bojovali o ligu mistrů klidně. Teoreticky ano, to jo. Čiže tak?
Myslím. Máme všetko, kluci? Asi jo, kluku. Z mojej strany určitě. Z mojej strany taky. Honza, chceš na tam z něčeho vyťahnuť? Nevím úplně, možná bych to potom napsal těch komentářů, zase vím, že ty pospícháš a už je to ta hodina a půl, my jsme se tam dost zakecali o tom. Mě je v pohodě, ještě můžem právě, že? Ne, já jsem si postupně tak jako dělal poznámky, ještě předtím jsem si tady napsal pár bodů, ale když to tak teďkom procházím, tak jsme si tak nějak všeho dotkli. Já jsem myslel, že spíš budu mluvit, zase polemizovat nad tou Messiho osobností, nad nějakým Messiho charakterem, nebo, ale to jsme taky zmiňovali. No to můžeš, to je určitě podle mě zajímavý, takže klidně jako můžeme ještě to dodat. Já to dělám rád, protože mě pak zase spousta lidí pohání. Já bych to nechtěl prezentovat, jako, že si to opravdu myslím, ale že i tady z toho pohledu na to bylo potřeba koukat. Ale jenom teda ve stručnosti. Podle mě mít Messiho v týmu je nejenom privilegium, ale právě ty poslední roky ukázaly i návaznosti na toho Valverde a podobně, co jsem tady zmiňoval, klidně potom rozvedu v komentářích, že kromě privilegia je to i stížení práce pro mnoho lidí. A to nejenom pro hráče v týmu, ale i pro lidi z realizačního týmu, i pro lidi z vedení klubu. A jak to myslíš teďka? Musí se ten tým právě do jistý míry stavět kolem toho Messiho. Musí v kabině panovat vztahy, kterým si mu vyhovujou. Musí tam zřejmě být trenér, který Messi mu vyhovuje. A podobně. A dělat něco takového, pokud hledíte i na jiný projekt, což musíte ve vedení Barcelony, protože žádný hráč by neměl být víc než klub. Messi podle toho veřejného vymění je víc než Barcelona, ale neměl by tady tu pozici mít žádný hráč. A proto Bartomeu sice ty další projekty taky s oblivěním i tady toho asi do jistý míry podělal, ale já si myslím, že správnej, je to jedno, jestli sportovní ředitel nebo prezident, správnej manažer, někdo, kdo je nad tím hráčem v té hierarchii toho klubu, by neměl koukat jenom na požadavky toho hráče a snažit se ve všem vyhovět tomu hráči. A jestliže přišel Koeman za Messim s tím, že doba privilegií skončila, já jsem tady v tom do značné míry i na straně Koemana, protože opravdu obrození toho klubu nemůže začít, pokud tam bude zavedený starý pořádky. Hele, takhle, ještě mě napadá otázka. Myslíš si, že to je, že ta pozice Ronalda a Messiho je v tomhle jako stejná? Ne. Nebo ne. V čem je podobná a v čem je podle tebe podobná jiná? Podobná byla v tom, že v tom topu znamenali pro hru nebo pro nějak i potenciál získávat trofeje plus minus to samý, ale Messi pro klub znamenal jednoznačně víc než Ronaldo, jenom protože to byl odchovanec, byl tam deal a teď hlavně ty poslední roky se ukázalo, jakým stylem on musel, co všechno on musel táhnout. Ne, ale bylo to právě už dohnaný do úplně nezdravý míry a to bylo, to, o tom jsme mluvili už taky roky, že tam Messi dependenci a jak zrostla s Valverdem, že už to takhle nemůže pokračovat dlouhou dobu. No a tak, taky to přišlo. Takhle, já jsem to nemyslel přím jako z toho, jaký třeba vliv mají na hřiště a tak, ale ty se zbavil o tom, že ta Messiho osobnost může být složitá a že se tomu musí jako přizpůsobovat, dejme tomu, ať už přestupová politika nebo trenér, tak spíš z tohohle úhlu pohledu jsem myslel, jestli si myslíš, že u Ronalda to může být jako podobný, nebo jestli je to jako úplně jiný jako případ, že Messi má tu osobnost jako specifickou jo, hodně. Ale v konečném důsledku si právě myslím, že ty kluby k oběma těm hráčům musí přistupovat dost podobně. I když jsou to absolutně jiný povahy,
pořád je to o tom, že se jim ty kluby musí snažit vyhovět. A dosáhli něčeho neskutečného, čili na to asi mají nějaký právo si klást takovýhle požadavky, ale klub by měl někde udělat ten strop. Inými slovami, prostě nechcete tých hráčov pohnievať, pretože sú tu najväčšie hviezdy. Pozrime sa na prípad Messiho, nefunguje to, v úvodzovkách si ho pohnievali, Messi odchádza. Ak by robili kroky v ústretí Messimu, tak ja som práve na začátku už chtěl vypíchnout to, že klub nemôže koukat jenom na nejaký krátkodobý veřejný mínění fanoušků, který skandujou před Camp Nou, ale musí koukat na spoustu ilegálních záležitostí a musí koukat do budoucna. Messi tady prostě nebude vždycky, aby to zachraňoval. Tím ale nějak neobhajuju to, jakým způsobem se vedení chovalo Bartomeu. Evidentně nedokázal vybrat ten sportovní management správně, i když neustále střídal ty sportovní ředitele. Nevím, jestli to byla nešťastná ruka, nebo jestli to vyloženě byla neschopnost, jestli se cítil, že tomu rozumí a nerozumí tomu. Spíš to bude asi kombinace všech těch věcí. Prostě ten úpadek Barcelony začal daleko dřív než před Liverpoolem, začal už odchodem Zubizarety. Pak se otevřela propast, když odešel Neymar, a od té doby těžká nezvládačka, kdy se fanoušci Barcelony nemohli divit, že je Barcelona všem pro smích. Ale to, co jsem říkal předtím, furt to má takový pocit, že by Messi měl tomu klubu se snažit pomoct, aby za něj aspoň nějakou tu finanční fouzovka kompenzaci dostal, protože nejenom kvůli těm dlouhým rokům, kdy tu měl ten neskutečný komfort, ale když bude sebe reflektovat, myslím si, že on sám i si řekne, že neudělal na tom hřišti všechny věci správně, tam byly momenty, kdy mohl dát góly, a myslím si, že bychom tu dneska takhle neseděli, kdyby vyloženě padlo několik gólů ve správný čas, ta Messiho frustrace by se nějakým způsobem rozmělnila. Byly to góly, stačil jeden gól proti Atletiku tenkrát, když ještě hrál Messi pod Enriquem. Stačil jeden gól do sítě Liverpoolu, stačil jeden gól do sítě AS Řím. I proti tomu Juventusu, jak dostali 3-0 tam v té odvetě, on měl dvě velké šance. Letos v obou klasikách mohl dát gól, který by byl bezesporu rozhodující, a myslím si, že by potom Barcelona vyhrála tu ligu. Už jsem mluvil o tom, že Messi měl šanci i proti tomu Bayernu, mohl se hrát jiný zápas. Jo, takže tady opravdu najdu několik šancí, který Messi měl, který mohl proměnit a který by podle mě ještě znamenali, kdyby to vedlo potom k zisku třeba té ligy mistrů, že by Messi tady ten rok, byť by byl už hodně hořkej, nějakým způsobem doklepal, ale další rok už přijde nový vedení a tam třeba by to bral jako čerstvý vzduch a viděl by tu výzvu v setrvání v Barceloně. Ovšem, pokud se Messi, víme, ty góly prostě nedal, nedopadlo to, a jestli se Messi opravdu dostal do bodu, že už v Barceloně nemá možnost najít motivaci, a tudíž by hrozilo, že ta jeho kariéra rychle upadne, bude pro všechny lepší, nejenom pro Messiho, nejenom pro Barcelonu, ale pro všechny lidi, kteří mají rádi fotbal, když Messi teďkon odejde, když tu motivaci najde a bude dál rozdávat radost celému světu. Pro Barcelonu samozřejmě je na celém tady tom příběhu hrozný to, že fanoušci nedostali a zřejmě ani nedostanou šanci se s Messim pořádně rozloučit. Abych řekl, že nejenom Kules si představovali Messiho odchod jako ten filmový odchod do západu slunce, ideálně po zisku nějaký velký trofeje. Ale i kdyby ta sezóna měla skončit bez trofeje, i kdyby v té sezóně, kdy Messi bude odcházet, bylo jasný, že ta sezóna skončí bez trofeje, jsme pořád doufali, že Messi dá o tom svém odchodu vidět aspoň pár měsíců dopředu, ne-li rok dopředu. Protože Messi by i v těch zápasech, kdyby měl titul Real, pořád vyprodával stadion, si myslím. A odcházel by potom
s potleskem ve stoje, nejenom 100 tisíc lidí na stadionu, ale opravdu milionů lidí po celém Katalánsku. Teď bohužel kombinace covidu, Bartomeu a vedení a svým způsobem i Messiho rozhodnutí, který tak asi nějak vyplynulo z toho, že na něj všechny ty roky dolehly, že si uvědomuje nějak tu svoji smrtelnost, to, že stárne. Teď to na ně musel obrovsky dolehnout, tomu se nemůže nikdo divit. Tohle všechno nás o tu možnost rozloučení připravilo a to je na celém tom příběhu, na konci toho příběhu asi to nejsmutnější. S tím se si myslím, nejenom já budu srovnávat hodně dlouho. Já jsem ještě z těch, co zažili odchod Ronaldinha. A už v té době spoustu fanoušků bylo na mrtvici, když Ronaldinho odcházel. Ale Messi to je o x levelů vejš. Ronaldinho samozřejmě byl to fenomenální hráč, ale ani na té top úrovni nebyl zdaleka takovou dobu jako Messi. To se nedá srovnávat. Takže vůbec. Tady ten odchod za té situace, v jaký se to děje a s těma obavama, se kterýma se to děje, si myslím, že bude zdrcující pro hodně lidí. Nedá se než souhlasit. Tak. Máme všetko, kluku? Já jo. Už to taky nebudu. Tak to krásně uzavři. Tak jo, tak díky Honzovi, že dneska dorazil, dal nám spoustu asi zajímavých věcí ze strany Barcelony. No a my zase další podcast budeme dělat asi o Chelsea, veď Vilko? Rozkecáno a Chelsea máme naplánovanou, takže během příštího týdne se můžete těšit na oboje, jak rozkecáno, tak podcast o Chelsea pravděpodobně s MM, možná ještě s někým jiným. Tak jo, pro dnešek je to všechno, mějte se přesně tak, jak chcete a užívejte víkend. Ahoj. Čau. Nazdar.